jsem měl ten novinu. Ne, jenom sám Forč. Já jenom musím říct, že nesmačím, protože nikdo si nevšim, že vám můžu kričko. Ze studia Games.cz se vám hlásí vysílání podcastu Fight Club číslo 97. Budeme si povídat o hrách, protože tady jsou samí hráči a je jich tady dohromady 5 a vlastně Fight Club to je takový podcast od hráčů pro hráče. Je tady Karel Drda, který se právě, vy, co se díváte na video, tak jste to viděli, představil tím, že ukázal vanu. A já mám takový trošku problém, že se na to budu muset dívat celou dobu. Ahoj Karle. No musíš promluvit ještě, víš. Ahoj. Tak a máš tady, máš prosím tě představ tady zbytek jako svého ansáblu. A než to představíš, tak si dej mikrofon víš, prosím. Jo, tak tohle to je Petr Koláček. Tohle je Petr Volejník. A tohle je Petr Grigar. Tak jak jste správně pochopili, je nás tady 5, ale nezůstane to tak dlouho, protože Petr se hned po servisním okénku přesune mimo mikrofon a bude pracovat, nebo co to bude vytvářet. Petře, tak pojďme rovnou na to, řekni, co se bude dít na Games, nebo o co se Games právě zajímá, o co ten Hive Mind se teď zajímá jako v Games. Mám v zásadě dvě hlavní věci. První věc je, že začíná ve čtvrtek 4 Games, což je takový ten pěkný veletrh. Po dlouhý době první, nebo jako jediná fakt herní akce, která se tady bude konat. Když nepočítám všechny ty kony a podobné věci, tohle je fakt veletrh určený pro širokou veřejnost, kde si myslím, že je teda docela dobrý line-up her. Já jsem se díval, že v diskuzi pod tím článkem nebo pod těma dvěma článkama, co vyšli, lidi nadávali, že prostě tyhle hry nás nezajímají a tak dál. Zajímavé je, že tam ale nikdo nenavrhl, jaké hry by teda tam chtěli vidět samozřejmě, což znamená, že to je takový to obecný jako pindání. Každopádně, jakoby, pokud stojíte o nějakou z her, který vyjdou na podzim, tak většina z nich tam bude teda až na hry od Seneky. No, to by možná zasluhovalo nějaké vysvětlení, ale ne, protože vysvětlení tady ne. Kolega Volejník nemá mikrofon, tak nemůže nic říkat. Tak je to lepší. Čili já bych tam chtěl vidět nahatýho JDho. Možná to bude speciální hřeb, jako na konci vyskočí z dortu. Zpátky k tomu, co říkal Petr. Zpátky k tomu, začíná to ve čtvrtek, bejt váma, tak tam jdu v pátek, protože je zrovna svátek, že jo, a myslím, že tam budu v pátek i já. A třeba i Jarda Méval tam bude v pátek a další lidé a trvá to až do neděle a hlavně si tam fakt ty hry můžete vyzkoušet, což jako vzhledem k tomu, že třeba Pavel toho Asasína zkoušel, jak to zpátky 14 dní. No, tak tam nepůjdu, no. No, ale já jsem jenom chtěl říct, že jakoby v zásadě měsíc před vydáním té hry a jenom, dejme tomu, nějaký 3 týdny potom si budete tři týdny potom, co to zkoušel Pavel, si budete moc vyzkoušet to samý, což není úplně jakoby běžný. Že? Já si myslím, že je to pro lidi dost jako možnost, jak se dostat vlastně nejblíž k tomu, co zažíváme v těch kolínech a na těch E3-kách plus, a tak podobně, jako samozřejmě na lokální úrovni. No. Plus výučko. Což nevím, jestli je dobře nebo špatně. Akorát to výstaviště neobklopuje krásný Kolín nad Rýnem, ale hnusný buzeranský Letňany. Kamarád se ti přestěhoval na Letňany. Dobrý, tak to je první věc, jo. A druhá věc je, to je jakoby naše interní, to je křišťálová lupa. Hele, to je něco jako noc kři, tak jak byla ta křiště, něco podobného. Karle, šetři si ty humory ještě chvíli. Já tě znám, když se vyčerpáš jako během 5 minut, jo, takže ještě to dus. Dobře. Hele, křišťálová lupa, v podstatě minulý rok víme, že jsme těch hlasů taky nazbírali víc, ale oni v tom prvním kole tak nějak jakoby vybírají. Ne úplně jenom podle hlasu, ale podle toho, jaký tam chtějí pustit projekty. Minulý rok nás tam teda nějak nepustili, když hlasem abychom na to měli, letos nás tam teda vpustili a jsme se s Martinem dívali, jestli tam někdy byl nějaký herní web, někdo z herní webů a nebyl, čili tohle je premiéra. A tak jako byli bychom určitě rádi, kdybyste hlasovali. A kdybychom to třeba, nedej bože, vyhráli, protože ČSFD nám přesunuli do jiné kategorie, což je super, protože to by nás tak trošku zabilo asi předem. A hlavními konkurenty jsou weby jako e-miminko a něco tak takového. Mimi Bazar, ne? Takže prostě, jestli chcete zachovat hrám jako nějakou úctu, tak prosím vás, nenechte vyhrát Mimi Bazar a podobný jako podobné věci v té kategorii. Jo. Čili až se začnou na Games.cz objevovat recenze špízu z Godhaje,
jasný. A salámový panáš. Jakou cílovou skupinu. Nová rubrika salámista, přesně. Ale já jenom myslím, že můžu takový poselství tady pro ty lidi v té diskuzi, který jako jako odmítli, že by nám třeba dali hlas, ale protože to stojí moc energie a musí jako kvůli tomu něco dělat, ale rádi vynaložili tu energii, aby nám tam upřímně napsali, jak ta lupa nestojí za nic. Jako jestli jsem správně pochopil, tak jako tam vyhrává i dnes, jo, co to dobrý, to já posobně si o té anketě teďka myslím teda svoje, ale ty vole, jako lidi, co nadávají, tam máte tolik inzerce a tohle sto a jako na jednu stranu jim je strašně jako štve, jak ten web jako prostě, nebo nemáte recenze tady, nemáte tohle. A pak tomu webu jako, neříkám, že mají odhlasovat a že nám mají jakoby pomoct, ale kurva, tak jako je dost jasný, když bychom vyhráli takovouhle anketu, že to tomu webu dost pomůže, že jo. Ty vole, přemýšlejte jako. Je to jakoby třeba tak ten iDnes, tohle druhý kolo. Má pravdu ten chlapec. Řek to zprostě, poměrně jaksi neotřele, vulgárně. Od té doby, co neříká online, ale v online. Online. Ne, mně se strašně líbí, že jak jako člověk tady nesedí proto, aby se otíral o konkurenci. Tak se neotírej. Tak se nebudu. No, vidíš to. Ne, já jsem chtěl, jenom jsem chtěl říct k tomu iDnesu, tohle druhý kolo už je čistě o hlasování lidí, tady už porota nevybírá. Jo, tohle fakt jako, co se nahlasuje, podle toho se udělají ty výsledky, takže tohle jako je průkazný jakoby 100%, pokud to asi tam někde nezmanipulujou, což už jako je možný, není možný, a to je vedlejší, takže kdyby náhodou, čistě náhodou se nám podařilo třeba tohle vyhrát, tak můžu garantovat, že u agentur, který si zadávají inzerci a tak dál, tohle docela dost hodně pomáhá. Jo, což docela by... dost hodně, to je formulace, paníku. Jako, to už něco znamená. Jo, čili pro web jako takovej, to, že neklikáte na reklamy, to je vaše věc, to je mi v podstatě fuk, že jo, ale když ten klik na reklamu nahradíte prostě tady jedním hlasováním v tomhle, tak nám to pomůže víc, než když kliknete na tu reklamu, jako bez prdele. Pěkný. Konec zvlášení. That's all. To je všechno pro servis, zřejmě. Všechno? Mhm. A teď, co? Indie? A vlastně a tak to ještě, že to připomínáš, Lukáši, to je dobře. Ty jsi včera strávil večer na akci Indie Games, kterou společně s Petrem a spoustou dalších lidí, kterou organizuje Martin Vaňo, který tu byl dokonce v podcastu ve Fight Clubu před nějakým časem. Já jsem na té akci nikdy nebyl, předpokládám, že na tom tak bude většina našich posluchačů nebo diváků, protože je to akce určená hodně pro ty developery nebo pro ty. Ale může tam přijít v podstatě. Může tam přijít dokoliv, ale je to takhle, povídá se tam prostě o tom, jak se ty hry dělají, nebo jak se to má přesně udělat, aby člověk byl úspěšný. Včera tam měli Dina Hola, což je ten muž, který dělá DayZ, a ty už to vlastně vyvíjí na komerční release. Jaký to bylo? Ale nechci být nějak přehnaně kritický, ale musím říct, že by mě docela zajímalo, rád bych si poslal nějaký ohlasy od lidí, kteří tam seděli na těch přednáškách, tak ono to začalo dvěma přednáškama, poměrně obšírnýma, poměrně jako tak na půl ucha i... Jak jsme se o tom bavili, jako, že to napůl působilo, že to je dost profíky, nebo prostě no, pro lidi, kteří jsou do toho ponořený, do herního vývoje, bylo tam něco o AIčku, že jo, o nějakým procedurálním generování a tak. A my jsme u toho, to se přiznám, upřímně nevydrželi. A mám pocit, že ty obě přednášky, teď nezávisle na tom, jestli byly kvalitní nebo ne, protože to nevím, tak to publikum strašně unavili. Máte to vyřešený, jo, v pohodě. Jo. Já třeba mluvím na tebe, sorry, víš, tak se potřebuji soustředit takhle na někoho. Chci říct, že to publikum hrozně unavili. A vlastně, když tam nastoupil konečně ten Dean Hall, ta hvězda toho večera, tak jako tam zůstalo dost málo lidí, což mi přijde velká škoda, když se tam někdo takový jako přitáhne, byť teda ten Dean je tady jako za rohem, takže je k dispozici, jo, ale myslím si, že spousta lidí tam přišla na něj a prostě nebyla jako a byla konfrontovaná s něčím, co úplně je třeba nezajímalo nebo nedokázali to tak pobrat. A jako chápu, že oni si asi řekli, nebo prostě ty lidi kolem tady tohle si řekli, že nejdřív tam nasadějí to ostatní a aby jim lidi neutekli právě po tom Deanu Hallovi, ale myslím, že se jim to dost jako teda, že jim to dost jako backfirovalo, jak se říká, jo. A byla tam teda ještě, to je evidentně nějaká taky jako pravidelná věc, která se na těch akcích objevuje, jakoby nějaký, kolik to bylo, 256 vteřin, nebo tak nějak, že prostě zkrátký, jako relativně stručný představení nějakého projektu herního. Byla tam velmi zajímavá věc, já si samozřejmě ty jména si nepamatuju. Pro ty neslyšící? Pro ty neslyšící, to bylo jako koncepce prostě nějakého webu.
To vypadalo fantasticky, nebo jako fakt hodnotně. A pak nějaký hry, jako některý vypadaly líp, některý hůř samozřejmě. A to by se mi třeba líbilo, kdyby my jsme to hrozně pak jakoby na tom Tataráku jsme to hrozně rozebírali s tím Petrem, že to je takový jako populární formát, který by bylo super, kdyby na tom ten Dean Hall třeba participoval, jo? Nebo respektive těch 56 sekund. No, ten host, jakože by tam byl jako třeba člověk, který by to ne přímo hodnotil, ale prostě nějak dával by tam nějakou zpětnou vazbu. A dovedu si představit, že by ten večer začal jako hodinovkou, kde by bylo klidně méně než 256 vteřin, jako klidně by to bylo ještě kratší. To je ta peča kuča, že jo, nebo jak se to jmenuje. Ano, přesně, jako tenhle ten model, prostě na hry. Teď prostě, když by zrovna byl někdo nudnej, tak by byl rychle pryč, byl by tam někdo další, že jo, takhle by to hodinu prostě prorotovalo. Ten host toho večera by se tam tom nějakým způsobem podílel, ten profík, a pak by tam třeba s ním byl ten rozhovor, jo. Ale jako ta akce působila sympaticky, jako ta atmosféra toho, jak se mu říká, hub, nebo prostě to je nějaký ten prostor pro ty startupy, ten Note 5, to je jako super místo, ale jako rozhodně tam probíhalo dost velký potom nějaký taková ta socializace, jako živá. Networking se může. Jo, networking, a tyhle ty termíny ještě nemám tak najetý. Ale samotný ten program, teda myslím si, že toho Dýna ho měli vlastně vytěžit mnohem víc. Jo, že na konci, když tam s ním Vojta Bednář dělal ten rozhovor. Už byla fakt půlka lidí. Teda, jako. Tak tam byla prostě půlka lidí a to mi přijde škoda. No. Dobrá, Lukáš, já bych si o tom rád povídal dál, ale vzhledem k tomu, že tady Karel se svým sidekickem se chovají tak trochu jako prostě školáci ve třetí třídě, který neposedí a tak je musím zaujmout něčím, o čem budou povídat. A tím pádem poprosím Petra, aby předal mikrofon. S Bohem. Mikrofon je předán, takže ahoj Honzo. Ahoj. Konečně ti lidi slyšej. Prosím tě, Honzo, tady Karel. Lidi na chatu píšou, že vypadá jako král a že by si zasloužil trůn. A... No. Dobrá, a Lukáš Macura píše, že vypadá jako postřelený Němec v posledním tažení. Vypadá, ty vole, jako postavička z animovaného filmu o Mončičácích, ty vole. To mě prostě neurazí, ty vole. Neurazí. Honzo, Karel napsal recenzi na Guild Wars 2, nebo brzo vyjde ta recenze a hraje to. Vy to hrajete spolu, předpokládám. No vlastně ani tak moc ne. On se mě neustále snaží přesvědčit k tomu, abych já u toho strávil mnoho hodin mýho života a ono zatím tak nějak marně. Já mu to furt kontruju tím, že mě jaksi nezajímají další elfky v bikinách. No, já jsem právě myslel, že když jako Karel hraje nějakou hru onlineovku, tak že ji hraješ jako s ním, jo? Že to nejde jinak, že prostě běháš za ním a sbíráš ten loot, který Karel nechá za sebou. Většinou to tak bývá, teďka zatím je to jenom takový demo, kdy on se mě snaží přesvědčit, abych já si to koupil, nainstaloval a hrál to s ním. Takže 3 telefonáty večer, další 3 telefonáty po půlnoci, psychický teror. V tom je Karel dobrý, no, naštěstí jako třeba nemá můj telefon, že jo, takže mi nemůže zavolat, tak nemáš, sakra, tak ještě, že nehrajeme nějakou hru, jako oba dva jako zároveň. Karle, Guild Wars 2, já jsem byl asi před nějakými 3 lety nebo 2 lety na nějaký té výstavě a tam nám dělali prezentaci Guild Wars 2, to bylo s Petrem dohromady, byla to asi 50-minutová prezentace, ze který jsem odcházel s hlavou nafouklou jako balón, s tím, že tuhle hru nechci hrát, protože ji v životě nejsem schopný pochopit. Předestřeli tam před náma bambiliardu systémů herních, který se nejspíš na sebe nějak vázali a kombinovali, ale bylo to už tak složitý, že jsem si říkal, tak to ne, jako to je prostě nad moje nějaké schopnosti rozlišovací. Jaká ta hra je? Je takhle komplikovaná opravdu? Guild Wars 2 jsou hrou, která... Já jsem k tomu přistupoval tak, že to je další MMORPG, další MMOčko, další prostě sbírání mečů, další rubání. Na rovinu řeknu, že jedničku jsem hrál třeba měsíc prostě, že jako necelý měsíc a nebavila mě. Prostě jako nepřišla mi špatná, ale prostě nějak se mi bral jako ty druhý prostě, jako že to jsou ty, co se snaží ještě chytit nějak prostě na tom trhu a ta jednička mě, proč na mě ukazuješ? No, tebe ukazuju, to možná mikrofon. Jo, jednička mě prostě jako nechytla a člověk si prošel, že vždycky to tady zmiňuje, prošel si nějakým vývojem, hrál všelijaký ty MMOčka, EverQuest, Galaxies, na rok a půl jsem skončil u Vovka a vlastně já po nějakých jako 5-6 dnech hraní jsem pochopil jednu věc, že
Ty lidi, já neznám ty lidi, co tu hru dělali. Nebyl jsem na žádný výstavě, viděl jsem akorát loni na GCčku největší papírový reklamní tašky na světě, kterými tam chodili obézní Němci a hnusní Němky, polonacističtí fanoušci prostě žánru. Ale co prostě najednou koukáš a hraješ to a říkáš si, ty vole, konečně někdo se zajímá o to, co ty lidi v té hře dělají nejradši, co je nejvíc baví, co je naopak sere strašně, co nesnášíš prostě, co já bytostně nesnáším na všech těchto těch hrách, tak to tam najednou je prostě všechno podaný trochu jinak. Jako ta hra není vlastně... Mohl by se být trošku konkrétnější? Mně taky přijde, že tohle je mustr prostě... Jež jako... Ne, Karle, počkej, promiň, že ti do toho skočím. Ty jsi člověk, který se specializuje na games na onlineovky. Hodně píšeš o onlineovkách. Přišlo Star Wars, The Old Republic... Úžasná onlineovka. Přišlo si Crit World. Úžasná onlineovka. Přijde tohle. Úžasná onlineovka. Tak jako... Běž do prdele. Ne. Nic takového, ty vole. Běž do prdele. Odpovídej. To není pravda. Jasně, jakoby mě bavějí onlineovky. Jsem v tom trošičku možná neobjektivní, protože prostě mě to chytne, ale jako, to je jedna věc. Druhá věc, jako nikdy neodhadneš, jak ta hra bude vypadat za rok, co se tam bude dít za rok. Jako ten prvotní start třeba u Svotru, nebo Svtoru, vlastně Svtoru, takže Svotr. Měl svetr, ty jo. Svetr, u Svetru byl prostě bombastický, ale vlastně po nějakým měsíci, dvou měsících hraní si říkáš, ty vole, ty, to je vlastně fur fantasy, jako akorát místo, vole, kouzelných holí mají svítící meče, ale jakoby, já když jsem si říkal prostě, jestli je něco archetypem prostě klišovitýho fantasy, tak je to Guild Wars. Jestli je něco archetypem hry, která nepřinese nic novýho, tak je to Guild Wars. Zapnul jsem hru a samozřejmě přečet jsem si něco, nějaký background o tom, že někde nějaký draci se nasrali a něco splenili a teď prostě uplynulo 300 nebo 600 let od předchozího děje. To jsou prostě ty fráze a ty keci, kterýma prostě ty vytvoříš tu vatu kolem toho příběhu, abys to vůbec mohl vydat. Pak si přečteš nějaký informace o tom, že jako má být nějaký unikátní systém questů, tak si říkáš, jaký bude asi unikátní systém questů, tak otazničky nad hlavama NPCček nahradí vykřičničkama, prostě wow, to bude revoluce. Pak tu hru zapneš, ty vole, a normálně, já jsem říkal, konečně prostě někdo udělal hru, která přichází z naprosto opravdu pro mě geniálním systémem questů, to je prostě první questování, to je prostě první věc, kterou ta hra prostě jako dává v šanc, prostě nabízí, to znamená prostě absolutně volný pohyb, dělám si tam, co chci, nejsem, a teď ocituju nějakého troubu, teda pardon, jo, teď ocituju nějakého týpka, který do nějaký diskuze napsal na Games.cz větu, že co ho dostává na té hře, že není nucený levelovat. Že prostě není tlačený, aby za každou cenu, dneska musím udělat dva levely, abych mohl jít tamhle, nebo udělat ještě jeden level navíc, abych mohl jít tady do té jeskyně. Ty země jsou rozsáhlý, ten systém úkolů a volnost toho nabírání těch úkolů je tak promakaný, že vlastně nejsem tlačený k tomu, abych prostě tu postavičku vyhnal. Dvoj smysl. Takový slabší. Nahoru, to by furt padal. No, takhle. No, trochu níž, tak jako před hudbu. No. Jo, takže prostě ta hra je v tomhletom ta hra je revoluční. Přesto všechno, já říkám, ta hra je revoluční, přesto, že se žádná revoluce nekoná. Co mě vždycky sralo na Vovku, co mě sralo na všech těch hrách. Jdi, vole, do vesnice, jsem ve vesnici ti týpek řekne, vole, jdi tamhle k bažině, vole, je tam, vole, jsou tam nasraný potvory, co unáší, zabij, vole, 10 potvor a přines mi, vole, 15 kůží z těch potvor, tak ty jdeš, vole, zabiješ 35 potvor, protože ti kůže vypadává z každý desátý, ty ostatní asi kůže nemají, vole, nebo já nevím, prostě vrátíš se, on ti za to dá zkušenost, dá ti za to nějakou odměnu a řekne, jo, a teď jsem si vzpomněl, to je tam na pahrbku prostě v té bažině vedoucí těch potvor a tak dále. To tady je taky, ale je to podaný prostě
konečně někdo našel ten způsob, že to není prostě, že to není tenhle ten stejný systém, který je ve všech prostě fantasy RPGčka. No, tady jsou tam hlavně zóny. Ty dynamický eventy, jak jsem pochopil, no, což je něco, s čím jsem se poprvé setkal ve Warhammeru, teda v tom onlineovým, a hrozně se mi to líbilo. A říkal jsem si, že to je opravdu jako způsob, jakým tu onlineovku ozvláštnit, tím, že tam nebudeš jako blbec běhat od postavy A na jednom místě a náměstí postavy B. Teď je otázka, co bude za 3-4 měsíce, až ty lidi jakoby opustí prostě ty úvodní zóny, jestli třeba nějakým způsobem vybalancují obtížnost toho daného eventu nebo toho úkolu, protože že u Warhammeru, co prostě bylo brutální, že když to nehrál 14 dní, tak prostě po té prvotní vlně nástupu těch hráčů, tak si se přihlásil, přišel si k dynamickému úkolu, ty vole, a tam nikdo nebyl. Takže si byl v prdeli, protože si s úkol mohl nabouchat do prdele a nemohl si nic plnit, protože se prostě nebylo s kým bys to plnil. Tenhle ten moment tady zatím nenastává, jo. Já třeba nedovedu odhadnout, jak oni tohle vyřeší, když si tu hru koupíš za 6 měsíců, se rozhodne si tu hru koupit, jestli... Jo, ale zase tam funguje to, že ta hra tě pořád upozorňuje, jestli se nechceš přehodit do paralelní roviny toho serveru, protože tam zrovna teď začíná nějaký řetězec událostí, takže tam můžeš vlíz, víš, že tam bude asi víc lidí a víš, že s nima ten příběh, jakoby tu dynamickou událost můžeš sdílet. Ona to je jako já bych tomu neříkal dynamická událost, já bych tomu říkal prostě, že když se oprostíš od té RPG a fanta, té herní terminologie, tak je to tak vlastně ten svět tím dostává punc věrohodného realistického světa. Přijdeš, vole, si v nějaký, vole, zemi. Přijdeš, vole, a napíšou ti, vole, tamhle 200 metrů je most a tamhle debilové kentauři prostě chtějí na ten most zaútočit. Máš chuť s tím jako něco udělat, jdeš tam a v podstatě okamžitě vlastně s těma lidma sdílíš tu událost, si tam padají, nějakým způsobem se shareuje experience, na konci splnění questu nebo nesplnění questu se vyvíjí ta událost nějakým způsobem jinam. Čili není tam to, co známe z jiných prostě MMOček, že skončí-li tato událost, prostě doběhne-li tento event, tak to neznamená, že se za 3 minuty respawnuje ta událost a jede znovu. Ona se nerespawnuje, ona za 2 minuty začne událost někde jinde a ta začíná v návaznosti na to, jak dopadli ty lidi, jestli dopadli jako sedláci u Chlumce, nebo jestli vyhráli. Takže ty prostě si tu řetězovou událost máš třeba 5-6 místů. Ale ty nejseš tím, kdo by ta ovlivňoval, co se stane dál. To záleží na těch ostatních hráčích, jestli se vám společně ta povede to vyřešit takhle, anebo takhle. A nebo když to zvládneš sám, když tam přijdeš jako prostě o 10 levelů nabušená postava a opravdu ustojíš třeba 5-6 vln útoků nějakého protivníka, tak teoreticky 1-2 události třeba můžeš udělat sám, jako já to neskoušel. To zní fantasticky. Na rozdíl od tebe jsem hrál ty první Guild Wars poměrně hodně. A tehdy mě vlastně jako co mě na tom nejvíc bavilo, byla specializace povolání a ten akční systém. Měl jsem poprvé v online obce pocit, že hraju akční hru, že prostě nehraju nějakou tahovku, která a ty tahy jsou tak rychlý, prostě no, že jasně. Se zdá jako že je to real time. Jak je to řešení tady v týhle dvojice? Předpokládám, že to rozvinuli jakoby ten akční model a mnohem víc seš pohyblivější na tom bojišti, můžeš si dělat co chceš, nezávisí to na řetězení ikonek nebo čekání na něco. A tam je udělána taková hloupustka, že ty vlastně jakoby poměrně vybereš si... Já jsem to psal do té recenze, jak si to přečti. Ona ještě nevyšla. To je jaký vděčný v podcastu, přečti si to prosím tě teď a my se budeme dívat, jak to čteš. Teď to nevyšlo ještě. Si dělám legraci, ale to, co jsem chtěl říct, v podstatě to členění povolání je identický jako všude jinde. V podstatě hrubá síla, nějaká éterickomagická síla a mixy mezi tím. Jo. Já jsem si třeba vybral Guardiana. A akce. A já jsem si vybral Guardiana právě proto, že se mi líbí ta možnost toho mixu té hrubé síly, kdy ten Guardian prostě se vesele ohání obouručným bátshamrem nebo dvouručním mečem, ale současně může vzít do ruky magickou hůl a zároveň má prostě mraky pasivních kouzel, že prostě může léčit prostě nebo pomáhat těm ostatním, se šílá různý ty aury a many a tyhle ty kraviny. A co je dobrý, ty si vezmeš do ruky zbraň, která prostě jakoby pro ten tvůj charakter je uspůsobená, můžeš ji použít. A jediný, co máš prostě je ikona číslo 1 a to je prostě máchnutí, vole. A prostě tím, jak trénuješ, tak si v podstatě natrénuješ ty základní skilly, nebo řekněme ty dovednosti, jak tu zbraň používat, co je výhodný, jako že řekněme, že nemusíš chodit k žádnému
trenérovi, který by tě učil prostě, jak s tím mečem zacházet, naučíš se to sám v boji. Další výhoda je ale, že prostě to, řekněme, to trénování netrvá prostě 4 hodiny nebo 10 dní, nebo, ale prostě za hodinu, za necelou hodinu, půl hodinku máš v podstatě ty základní pointy toho té zbraně prostě namapovaný a můžeš prostě plnohodnotně používat zbraň. Já jsem právě dneska koukal předtím, než jsme se o tom začali bavit, na video, které mi vysvětlovalo, o čem vlastně kurva je Guild Wars 2. Aby jsem pochopil, teda, tak jsem myslel, že je to normální MMOčko, protože mi tam toho moc nezdělili, ale byly tam takový hezký záběr, že tam třeba lučišník, který běží, a v rámci toho běhu a nějakého kotrmelcování po zemi, tak vysílá ty šípy. Jako, jo? No. Evidentně, že to nedělá jako podle nějakých přednastavených animací, že by zmáčkl ikonku 3 a udělal kotoul a vystřelil, a že fakt se jako pohybuje a zároveň s tím bojuje. A to mi teda přišlo fantastický, že to musí do toho souboje přidávat něco, co v těch MMOčkách není. Mě souboje Guild Wars neuvěřitelně baví. Ale řekl bych, že třeba ten promakanější systém těch úderů byl třeba, když si nainstaloval Age of Conan, tak to bylo jako to působilo revolučně, pak si zjistil, že tě to vlastně obtěžuje, tak teď levou, pravou, prostřední, jo, a pak tě to štvalo, to tady není. Tady je to zase prostě daný systémem nějakých komp, ale už to není takový ten model, že prostě zmáčknul 1, 2, 4, aktivuje se mi tlačítko číslo 3, prostě protože to tam jakoby se mi zvýší nějaký agro a můžu ho použít, jo, to tady není prostě, to se mi líbí, no. A co ostatní hráči? Jak vnímáš tu komunitu? Protože tam jsi nucený prostě spolupracovat s ostatníma hráčema v těch dynamických událostech. Já si pamatuju, tohle je prostě poznámka debila, že jo? Protože prostě přesně si pamatuju, jak si ze mě dělali prdel a z Petra si dělali, pamatuješ si, jak si z nás dvou dělali prdel, že mě bavějí MMOčka, když je můžu hrát sám. Jo. Takových lidí je dost. Jo, a já se přiznám k tomu, že Guild Wars 2 jsou přesně hrou pro mě, protože mně se tady prostě nestalo, že bych se jako zastavil někde na pahorku a vyvolával prostě do prostranství Karel Drda, nebo Karul hledá prostě, kdo mě přijde pomoct. Nepřijde mi někdo pomoct, potřeboval bych ještě jedno. On to nedělá na kopci ve hře, ale on to dělá telefonem. Pravidelně v 10 večer. Ale to není pravda. Jakoby prostě tady prostě ten systém těch questů, kdy ta skupina lidí se vlastně nahodile nějakým způsobem sejde a potkají se, tak nejsi nucený pořád někoho hledat, nejsi nucený se družit. Jedna věc je prostě pak jsou gildy, pak jsou nějaký rajdy a tak dále, ale v tom primárním hraní tohle nepotřebuješ. Nepotřebuješ ty lidi k tomu mít. Protože prostě nějak se potkáš a nehledáš. Nestane se ti, jak prostě uděláš jeden quest, návazný quest, třetí quest, čtvrtý quest a u pátého questu stojíš a vyvoláváš, jestli by ti někdo nepřišel pomoc, protože prostě, tak jsem dneska nikoho nesehnal, vypínám. To tady není prostě. No, u jedničky mě hodně vadilo, že tam bylo poměrně velké množství idiotů, který vždycky, když se vlezlo jako do nějaký instance, tak dělali všechno pro to, aby se to nepovedlo, jako splnit ten úkol. Jak tady tím s tímhle tím jako nějak, teda, když seš ten izolovaný hráč nebo ten jako jednotlivec, tak občas musíš, že jo, pracovat s nějakou tou partou. Jak se ti jeví ty hráči? Jako... A jako v pohodě, protože jo? S nima moc nekomunikuješ. Jako ne? Vůbec. já jsem tam potkal pár lidí, se kterými si prostě třeba napíšeme a jdeme spolu někam, jako v té hře. Já se stýkám jenom se sobě rovnými a vzhledem k tomu, že nikdo takový neexistuje, nestýkám se s nikým. Ale, se sobě širokými. Ale víš co, tam je to, co ty říkáš, to, co se poprvé vlastně objevilo u těch Warhammerů, tak tady bych řekl je mnohem víc pochopený těma vývojářema, dotažený dokonce, takže řekněme, já tam ty primární questy bych si rozdělil na dvě skupiny. Jedno jsou řekněme pomoc, udělej a pomoc, což jsou takový ty questy, který bych charakterizoval ve WoWku, v Age of Conanech a ve všech v Lotru takovým tím stylem zabij 10 much, 6 prasat a přines mi 8 kůr, ty vole, ze stromu, protože to teď zrovna tady v té vesnici potřebuju. Tak tady to prostě není. Ty nepřijdeš do vesnice a nevidíš tam nikoho s tím otazničkem nebo vykřičničkem, ale prostě přijdeš k nějaký zóně, objevíš se u nějaký zóny a jde se ti blik,
že tady nějaký farmář prostě má sad, v sadu má pavouky, ale helfni mu, je z toho úplně v hajzlu, znič kokony, zabij pavouky a ty prostě si v té zóně, tak zabíš pavouky, procentuálně vidíš, jak ti nabíhá plnění toho úkolu a prostě po splnění toho úkolu ti nabíhá. Kdo ti jakoby ty úkoly zadává? To ti jenom blikne nějaká cedulka? Jsi prostě v té zóně a objeví se ti informace, že právě si vstoupil do zóny, kde tenhle ten repetitivní quest... Ale prostě... tak to není podle pravdy, to se ti v reálu nestane. No... Jako, dobře, já bych Honzovi rád poděkoval, že se ujel role moderátora. Jenomže tohle je další věc. My, co hrajeme Guild Wars a máme je rádi, tak máme jistou dávku telepatie. Takže my poznáme, že tam prostě někdo chce pomoct. Ale takže ta revoluce spočívá v tom, že tam není panáček s vykřičníkem, ale ta zpráva se ti objeví hnedka. Nebudu držet hubu teďka, budu držet ji až za chvíli, až se zeptám, že mi přijde hrozně zvláštní, že jako... Tak máme tady questy typu musíš dojít tomu farmáři k němu prostě v jiných hrách, k tomu farmáři. A je to strašná nuda, sebrat mu 20 pavouků nebo sejmu 20 pavouků. Tak co s tím uděláme? A místo, aby vymyslel nějaký zajímavější quest, tak to vlastně ještě takhle jakoby hodí tímhle stylem, že teda dobrý, je to pohodlnější. Ale je to zjednodušený. Další věc je, že nikdy se ten quest netváří. Tak tam je ta pointa hlavně v tom, že když je ten dynamický event, takže skončí, že jo, na nějaký čas. Tohle není dynamický event. Aha. Tohle to já říkám, udělej a pomoz, nebo jak jsem to říkal. Jo. Prostě to je nějaká prostě jdeš krajinou, narazíš na někoho, kdo má nad hlavou napsáno, že jakýmsi scoutem, prostě průzkumníkem v té zemi, klikneš na scouta a scout ti skrze interaktivní mapu řekne, hele, tady v téhle zemi se děje to a to. Tady a tady, vole, jsou prostě, řekněme, tady ty lidi potřebují pomoc, nebo tady, nikdy to nejsou právě ty laciný questy ve stylu neřekne ti nikdo zabij 8 potvor, jo, nebo přines mi z nich tohle, ale je to o tom, že ty questy fakt si nad tím dali trošičku pár minut přemýšlení, takže taháš raněný z bojiště. Zabíš pavouky a ničíš kokony, vole. Ale taky poslouchám, tak by tam mělo být povolání jako ukecávač, jo? Že by si přišel k těm potvorám vykecal jim díru do hlavy. Prostě tato hra přijde, že v rámci fantasy MMOček je to momentálně to nejlepší, co se objevilo. A lidi, kteří to prostě spochybňují, vole, tak jsou kreténi, protože to tak prostě je. Myslím, že mě svýho času někdo kritizoval za to, že mám nějaký ultimativní názory, nebo jak to ty lidi říkali. Tak. Ale u jaký ultimativní názory? Tohle není, myslíš, tohle jako, je pravda. Ultima je nejlepší prostě. Tohle je pravda. Tohle není ultimativní názor, tohle je pravda. Přeskočíme, pravdoucí. Karle, je to pravda. Přeskočíme k jedné zajímavé věci. Ty píšeš ty recenze na ty MMOčka, teď se nějaký člověk ze studia Cryptic vyjádřil, že psát recenze na MMOčka, že to vlastně kazí těm MMOčkům jako nějakou image. Jo, že ty napíšeš recenzi, teď to jako nějak pojmeš, třeba to trošku jako skritizuješ, ale vlastně už se potom k tomu nevrátíš. Jak tady s tím lidem pracuješ, jakoby, nebo co si o tom myslíš? Já nevím, co to je za pána. Šéfuje nějakýmu studio, co udělalo nějaký... Cryptic? No. Star Trek, je. Ty udělali City of Heroes, že jo? City of Villains. Ne, já se k tomu chci vracet. My jsme to řešili s Petrem zrovna, že prostě průser prostě recenzování MMOček je, že hodnotíš momentální, aktuální stav té hry, jak ta hra vypadá, já nevím, prostě od bodu nula do 30 dnů od vydání prostě. Hodnotíš to, co oni udělali. A ta hra by měla být prostě dobrá, jako ty se sne... jako kdo dodělá hry s tím, jako třeba jedna nejmenovaná firma, že do roku a půl do té hry dodá dalších 180 updateů, že ta hra bude hratelná a k pochopení, tak je debil. Prostě ty tu hru dáváš na trh s tím, že podle tebe by to mělo být zrovna teď v tuhle chvíli to nejlepší. Jo. Mm-hmm. A samozřejmě tam je několik faktorů. Co ty lidi v té hře budou dělat za půl roku, za rok, jak ta hra bude vypadat za dva roky, jakým způsobem bude přibývat další content, neboli obsah pro lidi z venkova mimo pražský. Takže prostě samozřejmě já si myslím, že prostě Games se vrací snad pro boha ke hrám, který tady MMOčkům, že jo, tak píše se o Vovku, vychází Pandárie, takže prostě je to i prostě místo, moment ke zhodnocení té hry, co se v ní událo. A prostě vracíme se i k těm pitomým Star Wars, ze kterých se vyklubal prostě průser
ne století, ale prostě roku určitě, že jo, všichni od toho čekali něco jiného. Já si říkám, až tady budeš za půl roku s tím, že si hrál nějakou novou onlineovku a řekneš tady tohle od Guild Wars 2, jo, to je jako... A to on dělá prakticky... To bude krásný. Já si nemyslím, já si totiž, já jsem jako... Víš co, já jsem třeba docela dlouhou dobu hrál Lotro, který mě hodně bavilo, s milionem výhrad. Mě ta hra bavila, nebyla špatná a pořád tam bylo to velký, ale pořád tam něco chybělo. Pak prostě hra veliký průser, zjistilo se, že kromě Legolase, ty vole, Gandalfa, tam nikdo není, vole, tak prostě to, tak přešli na takzvaný model free to play, že jo, všichni zaplesají a řeknou si, kurva, free to play. Pan Koláček dneska žertuje, ty vole. No, on pan Koláček není slyšet, on nemá mikrofon. Takže... Tlustý lidi na tenhle server nepouštějí. Řekni do Etheru, na jakém serveru hraješ, oni si tě tam lidi najdou. Ten od A. A budeš potom... budeš se pak socializovat. Ale víš co, jakoby... Když se objevilo Lord of the Rings jako free-to-play hra, tak všichni čekali, wow, bude konečně free-to-play, nahrnulo se tam spoustu lidí a najednou pochopíš, že to je free-to-voser, kreténe, polipsy prdel. Lukáši, prosím tě, zasáhni do toho. Že to je... Já nemůžu teď tady někdo, že tu napsal fart-to-play, že? Že jsem říkal před chvílí. Aha, okay. že to je finta, že ty vlastně máš tu hru, ale free-to-play znamená, že vlastně chceš questy v daný zemi. Kup si je. Chceš přidat x dalších možností, tak si zaplať, jako kupuješ si nějaký stupidní tokeny a díky tomu prostě máš plnohodnotný obsah té hře. Guild Wars 2 je opravdu hra, kterou plnohodnotně můžu hrát gratis a nepotřebuju k tomu kupovat gemy. Ono ti to po nějaký době nedá, protože si řekneš, voháknu se líp. Ale ty věci, které si kupuju za ty peníze, tak je vlastně úplně nepotřebuju. Tahle hra je férová a nechce po mně platit. To je to, co se mi na tom líbí. Mm-hmm. Třeba. Dobře. Tečka, já si můžu si dát cigáno. Běž pryč. Jo. Ne, tak se ptej ještě, jako já ne, prostě... Ne, já už se vlastně nechci na ní spát. To. Guild Wars 2, pro všechny tady kolem, Guild Wars 2 se domnívám, jsou prostě, neříkám, že mezníkem ve vývoji tohoto typu her, ale myslím si, že to je určitý směr, kterým by se ten žánr mohl nadále v budoucnosti ubírat. Tečka. Děkujeme, Karle. Tak. Ty jsi to sundal, ne? Tak mluvte. Jdeš na to cigáro, nebo jakoby, nejdeš? Já jsem jakoby pryč. No to nejde, vole. No tak se ptejte, vole, já jsem jako řekl, vole, co si myslím, a vy mě stíráte, vole, tady prostě to, si... To ani omylem tady, vole, lidi na chatu se ptají, jako jak by si tohle to srovnával se Secret World. Tak ty vole, to je asi jako srovnávat, ty vole, raketoplán, vole, s autem, vole, že jo, jedno je fantasy, druhý je spíš jako mystická záležitost. Jo. Raketoplán je dost fantasy teda, no to... Raketoplán je spíš fantasy. Co? Ne, no prostě, jako pro mě, já se přiznám, že já fantasy... Jak se všichni zaradovali, ty vole, když se Karel chytil do vlastní pasti. Kretek, jděte do prdele. Když se ho nagrovali, ty vole, začne utočit, ty vole. Rychle estusky, ty vole. Mě třeba prostě na to, jak ta hra je vlastně user-friendly, jak je intuitivní, tak pak mě jako jsem si říkal prostě, jakoby třeba sere, třeba mě jako v jednu chvíli u Guild Wars sralo, že prostě je tam ohromný množství teleportu. Z jakéhokoliv místa na zemi se můžu teleportovat na jeden z miliardy teleportů prostě v nadaném území. Kurva vole, to nemůžu, to mě prostě nemůžou donutit jít pár metrů pěšky. Jo, že ti jakoby všechno až příliš usnadňou. Na druhou stranu díky tomu ta hra je dynamická, rychlá, zábavná prostě. Pak jdeš, klofneš prostě medvěda a z medvěda ti vypadne sekira, ty vole. No, tak sežral dřevorubce předtím, no. A v tu chvíli si říkáš prostě do prdele, třeba jako, ač tý hře je prostě spoustu kliše, který v těch fantasy hrách je, ale jsou jakoby, řekněme, zabalený do trochu jinýho obalu, jsou prostě dotažený, tak prostě do prdele, tohle bych tam třeba já nech, tohle je třeba věc, která mě vadí. Když jsme se o tom bavili odpoledne, paní Poláčková zabíjí prase, pozvou si ty vole. Říká, tak Bůček to nemá žádnej, paní Poláčková, ale vypadly vám tři epický meče. Prostě, a je z zlaťáků. A hrz zlaťáků, ty vole. No, že z nich dostane zkušenosti, svět běží dál, ty vole.
Ne, ale jako... Sekiru, jako vole, morála je plná epických mečů, vole, to se to málo ví, vole. Tady vám všichni hledají ten Brunsvíků. Pro mě, tak jak jsem hrál třeba Star Wars a psal jsem ty deníky a tu hru jsem si užíval, tak se úplně na rovinu přiznám, že jsem vlastně nedolevloval ani tu postavu. A že po nějaký době mě to opravdu přestalo bavit. A já tady vnitřně tuším, že Guild Wars 2 budou pro mě konečně tím druhým, tou druhou hrou, jejíž název tady nechci vyslovovat, tím Vovkem prostě, že to bude hra, u který ty dva roky v klidu strávím. Nebude to hra, kterou budu hrát denně 10 hodin, ale bude to hra, ke který se rád budu vracet, protože mě baví to prostředí, baví mě ten svět, vím, kde v tom světě jsem, baví mě ta mystika, která je, nebo vy se nesmějete, vy se mi nevysmíte, teď jsem čekal, že jsem se zakoktal. Ne, já čekám, jak se o toho zamotáš ne, víc ještě. Ale prostě mě baví ta mystika toho světa, mě baví, ten svět je krásný, hezký, našli přesně ten kompromis mezi, řekněme, tou hezkou grafikou a tou reálnou, tou realističtější grafikou, nejsou to na můj vkus ty pastelově přehnané barvy, které třeba mě u toho Vovka nikdy jako úplně nevyhovovali, takže prostě já jsem z Guild Wars spokojený. To je dobře, Kájo, to je dobře. Cigáro. Já nejdu, já budu mluvit. Hele, hlavně za dva měsíce přijde s tím, ty vole, teďka vyšla nová onlineovka. Ale to není pravda, ty vole, to není pravda. Třeba Warhammer, jako já jsem si Warhammer koupil, ty vole, a za dva měsíce jsem se na Warhammer vysral. Vysral, prostě. Doslova. Age of Conan, ty vole, já si pamatuju Červa, ty vole, grafika ze Skóre, který seděl, ty vole, roztékal se na židli před počítačem a vysvětloval mi, vole, proč hrát Age of Conan, že to je to nejlepší, co kdy vyšlo, podívej se, jak se klepe tráva, ty vole, jo. A prostě no, vydržel jsem to hrát 14 dní, jako jo. Ale tohle to je, ty vole, smekám, ty vole, fakt smekám. Já třeba ten Secret World, který jsem rozehrál s obrovským nadšením, tak pomalinku jako začínám pouštět, protože oni prostě nevychytali ty questy. Jo, to je třeba to, na čem dojel ten Secret World. Že bylo to o questech, bylo to o těch investigativních misích, protože, a oni nestíhají dodávat jenom, nový. No, jenomže Secret World byl víc než třeba Guild Wars, zaměřený na ten příběh, no, na příběhovou linii. Takže ty jsi si odehrál dokonce ten svůj příběh. A co teď jako dál? No tak, jasně. Teď, jako... teď si tady ve konulok, já jsem dál. Dneska prý vychází nový obsah do Secret World, tady někdo píše. Jo, to je pravda. Tak. Takže, Lukáši, jak se máš? Ale já hraju Dark Souls, to je všechno, co když potřebuji k životu. Jo. Jo, nehrál z Dark Souls nahoru, jsme se bavili o Dark Souls jsem hrál, mám ho rozehraný na Xboxu, je to smutný příběh, bylo to o tom, že já jsem hrál Dark Souls, přítelkyně Deus Ex a vsadili jsme se o večeři, kdo to dohraje první. To jsi nevybral úplně dobrou kombinaci. No já jsem si myslel, že jako to nebude až tak jako strašně hardcore, jak se o tom říkalo a je teda fakt, že jsem u toho málem rozšvihal ten ovladač. No. Tak to čeče... Až na pár výjimek, jako teď mě strašně naštvalo, že jsem omylem v jedné bitce vycouval do místnosti, kde bylo NPCčko. A švihnul jsem i to NPCčko, takže jsem si ho jakoby nágroval a nevěděl jsem, že to můžu jako vyřešit přes to odčinění hříchu a tak, takže jsem prostě si zabil. Pak jsem teda začal bránit tomu NPCčku a strašně mě to mrzí, že jsem prostě přišel o jednu postavu, na kterou jsem jako měl rád. Ty hraješ tu PCčkovou verzi? Já hraju PCčkou, no. A jak se to vůbec hraje? Tam máš ten... Hele, já to hraju na Gamepadu, takže ovládání úplně bez problémů a mám na tom nějaký ten grafický patch, který vlastně jsem si tam hodil, ještě než jsem to poprvé pustil, tak jsem jako nenarazil na žádný problém. Jo. I mě překvapuje, jak je to třeba stabilní, já jsem čekal, ta hra bude padat nebo něco, já můžu outtabovat úplně jako divej. A jenom mě ze začátku jsem měl velký problém, že se mi nešlo nalogovat na Games for Windows Live. Musel jsem si pak vytvářet nějaký nový účet, překopírovat ty save, takže pak už to jako by běželo. Tak jsem jako dlouho vlastně to hrál offline, pak jsem teda konečně jako poznal teda i ten online ten element, online, který je velmi... Ta jako... onlineová komponenta je velmi dobrá, ale je fakt, že jakoby takhle zmršenou konverzi si naposled pamatuju, že byl asi Resident Evil 4, který portovali z GameCube na počítač. To jsem nehrál, to počítačů. A ta prvotní verze, která vyšla, tak kompletně postrádala model na svícení, takže tam chyběly úplně stíny, ta grafika byla fakt tragická. Vím, že komunita taky do toho vydávala gigový peče, aby ta hra prostě k něčemu vypadala. A
to bylo svýho... Jako ta hra byla velmi dobrá, jo. To prostě no, vlastně, byla hodně vlastně, dobrá akční adventura, ale jako ukázkově zmršený port, no. Vlastně. Je to jako, jako zmršený to ovládání, podle mě. Jako jinak mě to zase nějak jako netrápí, že to běží tak jako... Jako jasně, mohlo by to být prostě tisíc věcí vychytaných, ale oni to, tady byl ten případ, že oni to přiznali dopředu, ale jako my fakt na píčko neumíme nic a zkusíme to a uvidíme. Jako je to takový napolalibistický, ale nějak jakoby odpustím to, protože, jak říkám, já tu hru, ty, já tam mám nahráno jako, podle mě Steam lže, ale já tam mám nahráno asi 100 hodin. Jak tady, někdo se mě ptal, kde jsem teďka akorát v Anorlondu, takže jako nejsem zas tak daleko. Jo, na to, kolik mám nahráno, já jsem to teda bral hodně tak jako zevrubně a opatrně a v klidu. A Pavel to dohrál, že jo, nedávno. Jak je to s videorecenzí, musíte urgovat Pavla. Pavel si nakonec vzal na triko, protože mě to nefungoval ten Games for Windows Live, ale nevím, kde to teďka vázne. Každopádně, chtěl jsem k tomu ještě říct něco chytrýho? Asi ne, ale je to super. Jako musím říct, doporučit asi všem, kdo třeba to nějakým způsobem se bojí, že by... Nebo respektive jsou takový ty, já jsem jako gamepad dlouho prostě neměl, teď jsem si vlastně to pořídil hlavně kvůli tomuhle. Jasně. Protože takhle, měl jsem nějaký gamepad logitechácký, který prostě odmítal fungovat korektně ve spoustě her, co vyžadují ten Xboxový, že? A jako nebát se toho, jako jestli jste PCčkáři kovaný, jako jsem třeba já, tak jako nebát se toho, protože fakt to stojí za to. A nepřijde ti jakoby to, jak se furt omílá, že je to strašně těžký a že je to strašně obtížný a že tím je to jako vlastně v dnešní době revoluční. Není to jenom prostě taková určitá jakoby poza, která prostě jenom koluje po internetech. Jako poza to úplně není, protože prostě... Jo, jasně, ta hra je fakt jako, budeš, je těžká, ale... Dark Souls, no, ale... Už jsem to hlásil. Já jsem to zahodil. Ale jako pro mě vlastně největší prozření ohledně Dark Souls bylo, že jako to, že to je tak těžký, není to hlavní na té hře, co je na tom skvělý, že jo. Ta hra, tam je prostě ten fan, jako tam je to spojený s tím, jak vlastně postupně se snažíš pokořit ty jednotlivé části toho světa, které je neuvěřitelné. Má spoustu prostě překvapení a ty bitvy a jako ve chvíli, kdy se vlastně překlopíš do takový tý, z té fáze toho, že fakt jako chcípáš furt, do fáze, že už jako dáváš většinu, teďka se plácám v Anorlondu, poprvé jsem chcípnul na bosu, jo. Na těch dvou. Nabih jsem tam s tím ale ty vole, dával to jsem docela, to dobrý svině, to jedno jsem umlátil, ale pak už mě dali, no. Každopádně chci říct, že jako to tato je nějaká póza, jakože to je, podívej, tak je to těžká hra, tohle, to není to hlavní, ta hlavní kvalita té hry, byť jeden ze zásadních prvků. Jasně, a když to jo, máš, jakoby, dá se to opravdu, si jakoby... Ne. Já si dám kafe. Ale tak, přines tu pet flašku taky, prosím tě. Už jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl, teďka jsem se fokusoval na kafe. A osladit, prosím tě, cukr. Ale jako to s tím přepínáním zaměřím, jak to řešíte tady, tak to fakt jako proto je tam ten, proto je podle mě dobrý překousnout ten gamepad nebo naučit se to, protože že ta představa, jak to funguje na klávesnici, se to nedá hrát, prostě nedá. No ne, proto někdo hraje v pohodě, ale nechápu, jak zaměřují jako na ty myši. Nevím. To fakt nechápu. Nicméně Vastře, dá se to dohrát i offline. Já jsem vlastně nevyužil. Já to chápu, ale... Proto to chci hrát na PC. Ne, počkej, ne, pozor, počkej, ale stop. Jako všichni se shodneme na tom, že ten port je posranej. Ano. Jo, ale nicméně ta hra je tak geniální, že vlastně na to zapomeneš. A zároveň jako nechápu, chci to hrát na píčku, abych nemusel používat gamepad, abych chci hrát na píčku, protože mám doma PCčko a na něm hraju hry. A to, já že mám gamepad, to je prostě... Chude, já mám doma PCčko i konzoli, že jo? Tak, ale prostě radši... No to já taky, konzoli mám už tak rok a půl jako ve skříně, no. No, konzoli, já prostě, mě ty PCčkový hry vyhovují víc a baví mě prostě myš. Ale mě taky, ale... Ten zvyk je tak blbej, že já mám problém ho prostě překonat a prostě... Hle, tady, já to měl úplně stejný, ten zvyk jako opravdu, a pak jsem z nějakého důvodu jsem prostě nějakou hru, kterou bych normálně hrál takhle, jako v střílečku by nedovedu si představit, že hrál prostě. Třeba skořápky. No, přesně. Tak jsem si na tom gamepadu a mě pak third person hry mě i na PCčku teď mnohem víc baví na gamepadu, protože mi to přijde přirozenější, pohodlnější. Střívačku z první osoby bych v životě na gamepadu jako si nedu představit, protože to prostě pro mě není dostatečně přesný. No, teďka jsem zkusil Borderlands 2 na Xboxu a velmi rád jsem šel na PCčko. Jako to jsem ještě jako zvládnu to hrát, ale prostě nebaví mě to. Já prostě first person tam... Ta myš, ty vole, to rozlížení je pro mě naprosto zásadní. No, jako. No. Ale third person mi teda, to jsem se totálně přeučil. Byť jsem jako taky byl takovej, že jsem se vždycky těšil jako GTAčko, tohle, dneska si nemůžu představit, že bych to hrál
na myši a klávesnici, protože ty hry jsou fakt jako hrozně dobře dělaný na ten gamepad. To je první zákon astrofyziky. A XCOM teda ještě samozřejmě, to je taky dobrá third person. Veliký třeba Hubble teleskopu vládá. No to prostě víš, že mají takhle pedem, prostě tam sedí, jo. Už se nepovídáte? Ne, čekáme. Nebo počkej, na co čekáme? Na kafe, co? Teďka vlastně nedávno byla zpráva, že vývojáři Bayonety Platinum Games taky zvažují, že by jakoby šli do těch počítačových portů. A přes Kickstarter, ku podivu, jako, že což je zvláštní, mně přijde, že teďka ten Kickstarter všichni zneužívají, jak to jenom jde. No ona se objevila nějaká jako taková kontraslužba, že jo, která se jmenuje to Gambition, nebo, no, jasně. Nebo tak nějak. Kterou launchovali před několika dny a ta má jako být v oproti Kickstarteru odlišná jakoby přesně v čem? No v podstatě v tom, že jakoby ten, kdo do toho hodlá vložit ty peníze, tak vlastně to není jenom o tom, že by si ten produkt jakoby předplatil, ale může se stát de facto investorem a jakoby je tam nějaká šance, že z těch peněz, který do toho vloží, může lehce zbohatnout. Já nevím, jestli to vychází asi na sto, nebo takhle, koukal jsem se tam na nějaký projekt, jsou to vláčky, nějaký vlakový simulátor, je u toho připojený dokument od těch vývojářů, kde mají nastíněný ten vývoj, jak to hodlají marketovat a tak dále a tak dále. A jako poslední sekce je tam i financování a jakoby podle jejich předpovědí, ten, kdo do toho nalije peníze, tak by měl dostat zpátky 177%. To je jejich předpověď. Mm-hmm. Ovšem otázkou je, v herním průmysl tam je prostě štěstěna vrtkavá a nedá se prostě předpovědět, která hra bude výdělečná a která ne, pokud se zrovna nemenuje Call of Duty nebo Assassin's Creed. Takže Je to takový pokus, jak by to kickstarterovský model, jak ho poznít, že ho, na jinou úroveň nebo jako někam dál. A mezi těma projektama, které se nám teď objevovali, tak tam byl tuším Stronghold Crusader 2. Což je docela jako silná značka, nebo má to jako dobrý jméno mezi hráčema. Karol to hrál? Nehrál? A potom se tam Stronghold hrál? Ty jsi to hrál? A chtěl by si pokračování? Stronghold? Ne. To strategii? Ne, Crusader. Jo. A pak se tam objevila ještě hra od 3D Realms, že jo? Což jako mi přijde jako největší výsměch po té, předvedli s Duke Nukemem, tak... To je ta postapokalyptická střílečka, která nikdy nevyjde, předpokládám. Pravděpodobně seženu na to prachy a nikdy to nevyjde. To. Ne, takový to, co 3D Realms hodil, to no Gambition. Tak jedem zase ofiko teď? No to už jedeme, bo. To už bylo? To už jedeme. To ne, tam to bylo teda jako strašně jako neuvedený přes pátý přes dál. Tam byl oslý můstek. Jo. Okay. To jsi nevšiml, jak si četl chat. Proč se říká spoiler? A ne no. Mole Bridge, nebo jak se řekne osel. Mole Bridge teda. Krtčí most. No. Ty vole, Danky Bridge, jo. Danky Bridge. Karol, jak přesně komunikuješ Guild Wars 2 s těma ostatníma hráčema? Jako v jakým jazyce? Většinou posunkama a tancema. Že možná to je ten důvod, proč to hraješ sám, jako. Ne, tam je strašně Poláků, ty vole. Vypadá, že to jako nějak musí hrát asi, nebo... No, protože nemusí platit měsíční poplatky, že jo. Ne, a mě... Vidíš nadizajnovaný postavy a ty, co mají knír, vole, tak víš, že to jsou nějaký. A plísňáky, tak to jsou Poláci, ty vole. Aha. To je takový interní joke. No, vysvětlete ho, chlapci. To není, že všichni Poláci nosí kníry a plesní džíny. Ne. A smrděj kozím sírem, ty vole. Všichni Poláci smrděj kozím sírem. A to, člověče, je pravda. Protože u nás je hospoda. Fandu znáš, že jo? A přijdou hosti a on řekne, to jsou Poláci. A my pláme, jak jsi to poznal, ty vole? On říká, smrděj kozím sírem, ty vole. A tam jdeme jako nenápadně a oni to jsou Poláci, ty vole. Já ten kozí sír necítím, ale jsou to Poláci a prostě on podle kozího síra identifikuje Poláka. Takže my teď čekáme na to, až v těch hrách konečně jako bude tam možnost, že budeš i čuchat, jako co se děje a poznáš, jako se... za kopcem je Polák, ty vole, tam nejdu na ten event. To byl Larry, že jo, ten díl, co no, byl. Jo. Ten měl čuchací tabulku, se k tomu přebaloval. Ale bacha, je rozdíl mezi Polákem a Poláčkem. To
je malej Polák. Ten smrdí málo. Pozor, pozor, já jsem hledal původ příjmení Petra Koláčka, Poláčka. A zjistil jsem, že to vůbec nemusí znamenat, že máš jako předky v Polsku, ale Poláček je od slova polnost. Jo, takže Petr Poláček může mít jako, že to byla rodina, která měla nějakou usedlost. A byli ty vole, tyranizovali ty sedláky, nebo ty vesničany, že jo, kteří tam chodili na řepu, ty jo. Pak je vyvlastnili, ty jo. No. Ano, dobrá otázka, čím smrdí Češi? Potem, vole. Stačí se projet tramvají v Praze. Ale jak říkal Winston Churchill, když viděl kanál, můžu vám nabídnout jenom pot a pot. Takže nabídnul vlastně Britům, nabídnul tyhle nastěhování Čechů do domácností vlastně. A oni tam přijeli místo toho ty pohlasy. Jako to je prostě přestalo, vole. Kalendářně skončil podzim a to vypadá, vole, jak kdyby 2/3 národa zastrčili deodoranty zase hluboko do sklepa, ty vole. Absolutně bez ohledu na to, jaká je venku teplota, tak to v metru a tramvajích zase smrdí, ty vole. Chceš muziku? Můžeš. Krása. Ano, Karle, pojďme se radši bavit o něčem hodnotném, jako je umění. Dobrá. Protože umění je teď téma, který velmi teda žilo v diskuzi na Games pod novinkou, že... A tu novinku ale znáš líp ty, Pavle, to ti musím přehodit zpátky. Protože... Ne, neznám. Ne? Každopádně se týkala, obecně můžu teda říct, že se týkala fotografování ve hrách, což je takový, a to je, Pavle, už teda naše společné téma. Mm-mm. To jsme řešívali ještě v časech levelu. Jakože se někdo jako dostane do té hry a tam chodí a fotí. Buď, a Němci to dělá. Němci. Ale to je možnost číslo jedna, ale... Tady je to myšlení spíš tak, že prostě se pohybuješ v tom virtuální, v Guild Wars, ostatně si to dovedeš, že představíš, že se ti ten svět líbí, že si pořídíš ty screenshoty jako tak, aby tam fakt jako ta kompozice fotografická nějaká byla, případně potom ty fotografie ještě dál manipuluješ, respektive ty screenshoty dál manipuluješ. Dole na kávě mě Petr povídá, že jsem dělal ty deníky, že jo, ke Guild Wars a říká, budu nahazovat tu recenzi, potřebuju opravdu dobrý fotky, Karle, opravdu dobrý fotky, čímž narážel na to, že moje print screeny z her jsou prostě, jak kdybych to mačkal prdelí a prostě jsou fakt příšerný. Nicméně, co mě se třeba na Guild Wars líbí, tam jsou místa, které jsou k típání fotek a k umělecky hodnotným fotkám jako stvoření. Vydrápeš se na nějaký místo prostě, který je k tomu určený, přepneš se a kamera ti krásně zabere celou krajinu prostě z toho místa. A fotíš to, aby měl důležitá otázka. Teď si představ, že tam teda bude stát místo tebe nějaký člověk, který si s tím print screenem dá fakt záležet. A pak to třeba někde jako voseká, teda vypne had, že jo, tohle všechno a udělá to jako, pověsí to někam do galerie. Budeš to považovat jako za hodnotnou fotografii srovnatelnou třeba? Ne. A proč ne? Nevím, tak jako to není moje dílo, že jo, jako to je prostě jako půjdu. Ale krajina taky není tvoje dílo. Přesně tak, příroda taky není tvoje dílo, vyfotíš jí a další do galerie. Jsem jako fotograf, vstupuju tam jako fotograf, jdu tam jako s nějakým fotoaparátem, s nějakým stylem focení, s nějakým přístupem k fotografování. Fotím na film, fotím na digitál, když fotím na digitál, fotím přes ty a ty filtry, když fotím na film. Mám jako fotograf, mám nějaký rukopis prostě, jo. To se s ničím nevylučuje. Na posledním WordPress fotu jedna z oceněných fotek byly fotky z Google Map, nějakého jako regionu. Teda to není pravda, mapu. Všechny fotky na WordPress fotu jsou většinou černoši, který mají hlad. Vole. No, neříkám, že to region nebyl v Súdánu, jako, jo, ale ty vole, pořád sázka na jistotu. Sázka na jistotu, vyfot něco. Pořád to byly fotky. Něco ze Súdánu. Ale jako já nevím, prostě tohle to je, ty vole... Tohle mně přijde jako už jako hledání něčeho někde, co není. Takže pro tebe je ta hra jenom čistě něčím k pobavení a ne k tomu, aby se dala nějak využít. To vůbec ne. Já si třeba myslím, že prostě kromě nějakého elementu biznisového, ty vývojáři jsou taky trochu umělci, že jo? Nebo třeba hodně her. Jako to jsou prostě umělci, a je to, ale jejich umělecký dílo, který sdílejí s těma hráčema, ale já, když prostě pak jako... vylezu na pahorek v Guild Wars a udělám fotku nějakého panorama nebo nějaký úplně super bitky nebo nějakého průjezdu auta cílovou rovinkou prostě, tak už se nechlubím svým dílem, to už je prostě zprostředkovaně, prostě nabízím, jako tak tenhle moment, vole, prostě udělali páni tvůrci, vývojáři a já jsem zmáčknul jenom čudlík, vole. Tak to je celkem přiznaný, stejně jako když jsou fotky architektury, to si taky jako neudělal ty, že jo. To si jenom vyfotil, jako našel si dobrou kompozici. Dobrý se. Ne, snažím se tě přeargumentovat, jo, že nemyslím si, že to, co říkáš, je pravda.
protože ve chvíli, kdy tam je možnost udělat hezkou fotku, ta možnost tam je ve spoustě her, třeba ve Skyrimu, někdo říkal četu, to nepopírám. Tak ta fotka potom může mít svoji vlastní nějakou... Třeba ve Skyrimu uděláš hodně fotek, kde ti třeba půlka těla mizí v domě, ve skále. No, tak to už se musí říct, ale já myslím, že teda ta pravda je jako na půl cesty, že každý máte tu svoji díl svý pravdy a já souhlasím s tím, jako to, ono to srovnání, vyfotíš, tady někdo říká, je umělecký záznam u německého díla, uměleckým dílem, nemusím říkat, jestli to umění jako je takový nebo makový, nemusíme hledat definici umění, ale můžeme prostě říct, že fotka nějakého pěkného baráku, která je pěkná. Jak je rozdíl mezi fotkou pěkného baráku a fotkou pěkného? Já půjdu do galerie podívat se na Picassa, vezmu si foťák a vyfotím obraz Picassa, tak jako udělal jsem umělecký dílo, nebo ne? No nejspíš, když tam přesto, před to dáš jako nahýho drdu, který bude sedět na tureckém záchodě. A bude to zlatější. Přesně tak, to, okay, dobře se nasvětlíš, tak už to má jiný rozměr. To je dobrý příklad, ale na druhou stranu prostě vyfotíš přesně nějakou krajinu, vyfotíš ji hezky a vyfotíš nějakou krajinu v online a uděláš ono, to hezky. Ono je fakt, že spousta tam ten, těchhle těch... To je tenká hranice, ty vole, velmi. Těchhle herních fotografů dělá i to, že do těch her importují vlastní modely nebo jiný textury a nějakým způsobem si tu hru prostě přizpůsobí. Tak, aby prostě vypadala malinko jinak, oni prostě využijou teda nějaký ty reálie, které tam jsou, ale... Myslím si, že ty lepší z nich prostě si to dokážou nějakým způsobem upravit, aby to nebyla prostě jenom čistě ta základní hra. Co mně přijde jako, jasně, je to for, ale tam už jako nějakou hodnotu v tom vnímám je, když se prostě domluví 200 lidí třeba ve Vovku, jeden to natáčí a těch 200 lidí sehraje nějakou scénu, jo, prostě. Jasně. Jo, tak jako pak si jako řeknu, jo, tak jako dali si s tím nějakou práci, skoordinoval 100 lidí, 50 lidí se muselo skoordinovat, někdo to musel natáčet prostě, pak to sestříhali a vznikne z toho vlastně vovkovej film, ne, ale... na jiný téma, ale to... Já myslím, že to jsme někde úplně jinde. Ale to pak má pro mě uměleckou, nějakou uměleckou hodnotu, ale print screen pro mě uměleckou hodnotu. Ale mně přijde, že tohle to samé se muselo stát v době, kdy se objevil fotoaparát jako přístroj. Kdy lidi řekli, tak on si přijde s krabičkou udělat svak a zatímco tamhle prostě pan umělec malíř to prostě namaluje a má tam vlastní styl, má tam vlastní barvy. A zároveň i na to, co jsi říkal s tím Vovkem, se lidi sejdu tady navazuje, SOPSO Pavlovi napsal, že to fotky nikdy nejsou fotky architektury, to fotky jsou vždy fotky momentů neopakovatelných, můžeš fotit neopakovatelné momenty v online světě, nebo prostě ve hře, kde prostě si něco děje, že jo, to je moment, který zažíváš jako hráč jenom ty. Jo? A samozřejmě, jako dají se udělat neopakovatelné fotky architektury, taky v závislosti na světelných podmínkách, nebo jako... Každopádně, no třeba pad, dvojčat, veď, to byly hodně neopakovatelné fotky, ale chtěl jsem tě říct, že mě to hrozně... A znovu to schodit, aby to jak jsem si četl tu diskuzi, že jo, kde teda všichni. Fascinuje mě teda, že na Games chodí tolik velmi erudovaných znalců výtvarného umění a třeba výtvarnému umění rozumím, takže bych se netroufnul tvrdit, že František Kupka je prostě ptákovina a myslím si, že ty... A byl znalci výtvarní umění nebo fotografie? Umění celkově, ale hlavně výtvarního, protože samozřejmě ten Kupka a takhle. Jako je to překvapivý. Já si myslím, že člověk, který jako napíše prostě tady tohle čmáranice, že to je blábol, tak to hlavní, co jakoby vyjadřuje, že tomu nerozumí. Ale chci říct, že mě prostě přijde, všichni jsou zastánci takových těch definitivních soudů. Jako tak je to tady v té škatulce, je to teda to umění, co pojde do galerie. Ale jo, to je maximálně spousta prostor někde mezi, že jo, kam se vejdou ty herní fotky, podle mě, dobrý. Umění je naprosto validní, normální umění popina, má být ty vole. Pod kontrolou. Má to být něco, co se to prodává. To není umění, ty vole. Něco, jako za co se, na čem se tady vydělat prachy. A vždycky to tak bylo, že jo? Já chci říct, že si rád prohlídnu nějaký pěkný herní fotky a vždycky mě baví, jako se screenshotama si vyhrávám už od té doby, co dělám screenshoty do recenzí. Možná teď vynesu interní informaci. Jestli znáte Jakuba Červenku, grafika Score, když jsem byl u něj doma. Do dneška na to vzpomínám, tak je v obýváku foto reprodukce, obrázek takový nakreslený krajiny. Má to 4 metry na 3, ty vole, prostě na zdi ohromný obraz, ty vole. Já říkám, jsem na to kouká, říkám, ty vole, Červe, já to odněkať znám, ty vole, co to je za obraz? A on povídá, to je Thunder Bluff. A Češ se vydrápal na křeslo, ukázal na takovou ťupku na mostě a řekl, a to jsem já. No, Takže jako vlastně máš pravdu v tom, že jako pro někoho to prostě jakoby tu uměleckou hodnotu může mít, ale myslím si, že tam je strašně důležitá věc. Budeš se jako neznalec počítačových her, člověk nepolíbený počítačovýma hrama, koukat na suprově perfektně
jako udělaný print screeny z počítače, když nebudeš vidět, odkud to je, co to budu. Je. Protože teď nedávno jsme na Games měli článek, kde se psalo o tom, že nějaký typoň fotí jako v rámci stříleček, online stříleček, a že tam dělá válečnou fotografii. No, ale to bylo dost tragický. Ne, ty fotky byly vynikající. To šlo hezký, jako, ale mě ten to dělal jako teda velmi poctivě. Ten byl trošku hardcore. Jako, převed to do film, na film, že jo? Pak no, to z... ani ne, na nějakou desku. Jako, jo. No, jako, že prostě převed to do analogu, no. Z toho analogu to pak jako vyvolal, že jo? A mělo to svoje, mělo to prostě sílu, jako nějaký vyjádření v tom bylo. A to samý prostě můžeš udělat u spousty jiných fotek, ať už to uděláš takhle nebo takhle, můžeš tam zachytit takže něco. Takže všechny fotky na WordPress foto hladových černochů jsou print screeny z Kingpina teda. No, to bys nevěděl, co se dneska dá renderovat. No. A jak tomu jenom dodám, že jako veškerý umění, a to mám furt s tou vážnou hudbou, tam je ten kontext, je tak strašně důležitá věc, je kontext, jako jo. Který může být všelijaký, může být daný tím autorem, může být daný okolnostma, může být tím, jestli to vysvětlí. Když si uvážný hudby, já třeba klasickou hudbu, já nemám rád pojem vážná hudba, ale nemám rád... No je to hloupej termín. No. Je to hloupej termín, bohužel a říkají jenom hloupí lidi. Prostě, ne, on to... není jiný, jako... Klasika. Klasická. No, klasika je ještě horší, protože klasika ti říká, jo, tak to je něco, co tady bylo 200 let, ale vážná hudba je soudobá, že jo? Ale, třeba, ale podívej se třeba na moderní úpravy opery, prostě, kdy ty jdeš na... Počkej, myslíš, jako třeba co? Příklad. Jako, vem si jakoukoliv operu, prostě třeba od Verdiho a místo lidí v dobových kostýmech z té jo. doby, v níž se ta opera odehrává. Moderní chodí, provedení. Jako. Moderní provedení, chodí tam lidi v teplákovkách, vole, a mají mobilní telefony. A prostě mě tohle, tohle to, mě, jako pro někoho je to svobodný umělecký vyjádření, pro mě to je neúcta k žánru a neúcta, vole, k tomu. A já takhle bych se, takhle se dívám prostě na přiblblý print screeny z fotek. Je to prostě print screen z fotky, vole. Okay. Ty jsi, Karle, no vlastně my všichni jsme tady moc hezky odpověděli na dotaz od našeho posluchače nebo diváka Firebuga a tím vlastně... Žícího brouka? Tak, hezky. Děkuji. Kdyby to byl Fire Donkey Bug, tak by to znamenalo? Koblihový brouk. A tím vlastně naznačuju, že už opustíme tady tu naší rozvolněnou debatu tématickou a přesuneme... Já ti nezávidím, že sedíš na no půjči, je, já je to dost zlý, proto pořád koukám do toho chatu. A přesuneme se na dotazy, které můžete posílat na e-mail podcast@games.cz, anebo já to zase řeknu, ale už to moc dlouho říkat nebudu, na telefonní záznamník 226258505, kam zase nikdo nezavolal. 3698, já do školy. A první z dotazů je vlastně od Kubivana, který zdraví tady všechny, co tu sedějí. A říká, poslední dobou čím dál víc zjišťuji, že se od áčkových titulů stále raději uchyluji k budgetovkám, konkrétně k levným střílečkám, nejlépe válečným. Prostě mám rád ten pocit, kdy jen běžím dopředu a kosím hordy pitomých nácků, Vietnamců, teroristů. Neotravují mě žádné interaktivní minihry, já tě vidím, Karle, jak se tváříš, žádné velké nároky, nikdo do mě nepere moudra a rady, co mám dělat. Nezříka to jsou hry, co mají u vás hodnocení 5 a míň. Tak trojkové kousky mám možná nejradši. Je to zkrátka taková moje úchylka, nebo chcete-li guilty pleasure. A tak mě zajímalo, jestli máte nějakou takovou úchylku i vy, případně jakou. No takže... Takže tady asi odborníkem na úchylky je Karel. A budgetovky. Východní. Já na tohle nemůžu odpovědět. To prostě nejde. Akorát, že v tomto případě ty budgetovky jako neběžíš úplně jen tak dopředu, ale furt se koušeš, zastavuješ, padáš a tak. Máte nějaký takovýhle guilty pleasure, kdybyste se jako zabývali o věci, které jsou... Kubivan, nebo jak se jmenuje? Kubivan. Kubivan nemá peníze, proto hraje prostě budgetovky a hlavně... To jako... asi v době torrentu nemá moc smysl řešit, ne? Kdo má peníze a kdo nemá. Ale mi tady nikdo nestahuje. Ani nikdo neříká, že tady někdo stahuje, ale říkám, že... Stáhnul někdo z vás někdy něco na torrentech? Karle, nezaváděj to jinam. Ne, já takovýhle hry nehraju, já takovýhle hry nenávidím. Já jsem měl svýho času v období, kdy jsem se díval na takový ty jako studentský vyvražďovačky v Hlubokém lese, Sparta 3 nebo 4. Necrovision je budgetovka, to je super hra. No, u ní byl ten problém, že to fakt byla budgetovka, snažil se to prodat jako áčkovka. Ale jako se týče budgetovky, tak já rád hraju hry od Lukáše Macury. Necrovision jako... nebyl špatný. Tohle neurážej prostě jihozápad Prahy. Lukáš Macura dělá pro mě áčkový hry, vole.
žádný budgetovky. Jo. Takže tady vidíme, jak je jako posun v tom hodnocení, jako co je co. No, no to je přesně ono. Jako, takže pro tebe budgetovka? Pro tebe budgetovka co? Pro tebe budgetovka co tím pádem? Hra, která nemá rozpočet, nebo má rozpočet? Která má jako jako si myslí, že má rozpočet. Danky budget. Hra, která si myslí, že má... Ne, to je pro mě jsou budgetovky tituly, které jsou ve slevě. Já se na budgetovky jako a priori nekoukám, jako hry, které jsou levnější, které prostě jsou, řekněme, pod nějakým standardním průměrem té cenové relace, ve kterých se prodávají Ačkový tituly. Kuby, Ivane, já myslím, že jako na svoji otázku nedostaneš odpověď, pak když Lukáš teď nezasáhne. Já jsem si vzpomněl, jak byl svýho času u mě a viděl jsem tam ty herní krabice, co tam mám a posměšně se zdíval na Yoda Stories, to byl můj, to byla úchylka jako svýho času, když jsem si koupil Yoda Stories někde v budžetu asi za 99 korun a fakt jsem to i dohrál, jako dohrál jsem to několikrát. A to, že byli ve francouzštině, to ti vůbec nevadilo? Ne, tak... Tam nejsou dialogy v tom. Ty vole, tam se mluví hodně. To už si to vůbec nepamatuju. Hele, Karle, tady je krásná otázka od Vlastíka Hudečka. Kdybyste měli možnost celosvětově zakázat nějakou hru, využili byste ji? Znechutila vás hra, nějaká hra natolik, že by si naprostý zákaz podle vás by zasloužila? Znechutili hry, že by si zasloužili vývojáři vypráskat, ale nezakazoval bych nic. Takže byste nezakázali žádnou hru? Asi principiálně jednu, dvě bych zakázal, jenom prostě proto, aby něco zakázáno bylo. Jo, takhle. Jo, jako, náhodně bys vybral. Náhodně, řád musí být prostě. Ale jinak jako jmenovat jako... Já bych zakázal všechny sportovní hry, kdyby bylo po mém. To zní docela dobře, no. Druhá otázka od Vlastíka. Právě hrají na víčku Project Zero 2. Hra má naprosto skvělou hororovou atmosféru. Kam se na ní hrabe Alan Wake? Měli jste možnost si tuto hru vyzkoušet třeba ještě na PlayStation 2? Nemenovalo se to původně nějak jinak? Alan Wake. Ne, Project Zero není to s tím foťákem v tom strašidelném baráku. Jo. Tak to znám fakt jenom jako z videí, kdy teďka na YouTube je děsně populární, vždycky, když se někdo nahrává webkamerou, jak hraje strašidelnou hru a hrozně se u toho leká, tak to teďka je děsně na vzestupu, tak tam jsem to zachytil. A to bylo by dobrý nahrávat se, když hrajeme Dark Souls. Ale je to fakt tak bací ta dvojka? Bojíš se u toho? Ty vole, bojíš, ale ne kvůli tomu, že by to bylo horor, ale proč se bojíš, že chcípneš za rozem? Bojíš se chcípneš tam, ale to jako není horor. Ale jakoby ta atmosféra není hororová. Úplně ne, s pár výjimkama. Ale jako to napětí v tom, že jako fakt nevíš, co se stane dál, jestli to umátíš nebo ne, tak to je hrozný. Ale s jednou výjimkou, co jsem zatím narazil, tak tam je něco z Tomb of Giants, že jo? Kde to má totální. No jo, jasně, když tam pak vlezeš jako to a jako když nemáš světlo a vidíš jenom, neplatíš za elektřinu a vidíš jenom ty oči těch kostlivců v té temnotě, který na tebe číhají. A když tam vlezeš poprvé a nevíš, co tě tam čeká, tak nevíš, jako co na tebe vylítne z té temnoty, tak to bylo jako velmi takový jako kroksun. No, ty jsi tam vlezl na začátku, že jo? Ty, když jsi vymlátil katakomby, tak jsi no, jasně, vlezl. No, a já jsem tam vlezl, no jasně. No. Tak to je spousta loka. Já jsem zase pak v Blighttownu jsem šel, tyjo, s prstem v nose, vidíte. Private Martin, jestli se dočkáme Call of Duty online i v Evropě. Petr nám tady vzkazuje, že asi časem jo, ale ještě nevíme žádné konkrétní informace. Až je budeme vědět, tak je napíšeme na Games. To jsou otázky. Vyjde někdy také XCOM FPS, anebo je tenhle projekt už na dobro zrušený? Tak oficiálně ještě zrušený není. A měl by být někdy příští rok. Třetí otázka od Private Martina. Karle, do prdele, máš ten mikrofon. Co? No. Nemám, mám. Máš. Jo, mám. Neuvažujete o psaní článků o hrách, které nikdy nevyšly, jako to třeba dělají v Levelu? Jde o dost zajímavý čtení a častokrát se takové informace na internetu schánějí těžko. Hele, drahý Private Martin, kluci z Levelu to schání na internetu. Takže se to asi dá sehnat. Nebo má nějaký lepší internet, že jo, víš co? Máme takzvaný fundanet. To je ten crowdfunding. Půlka lahve říká, nedávno jsem poslouchal starší podcast, kde probíhala diskuze ohledně připravované hry na téma seriálu Lost. Pavel tehdy,
tehdy oponoval skeptickému Martinovi a zastával se autorů, kteří tvrdili, že se všechny záhady vysvětlí a celý ji uzavřou třetí sérií, což mi zpětně navodilo úsměv na tváři. Chci se Pavla zeptat, jestli seriál vydržel sledovat všech 6 sérií a zda byl spokojen s jeho koncem, případně co si o něm myslí. Takže velmi rychle půlko lahve nevydržel a myslím si, že nějak tak od té třetí série, kterou jsem ani nedokoukal, to šlo prostě do kytek. Se pak říkal Ricky Gervais na nějakých těch zlatých globech, že gratuluje k Lostu k tomu, že to dotáhli do finále, že není si jistý, jestli to pochopil správně, ale podle něj ten tlustej všechny sežral. Já teda jsem Lost neviděl, takže asi je to vtipný. Jako. Pak je tady nepodepsaná otázka. Bylo by možné, aby se někde uváděly krátké a často vtipné zážitky recenzentů z hraní nějaké hry? Že ono na hraní her není nic vtipného. No a na recenzenský práci už vůbec ne. Mám na mysli krátký příběh, jako je zde a je odkaz na deníky ze hry FTL na Rock Paper Shotgunu. Je to krátké a vtipné, rád bych něco podobného viděl i zde. Deník Karla Drdy, kde Karel popisuje, co jak funguje, to není to, co myslí. Aha. To není vtipné. To no. Takže to je jako, že hraješ hru a napíšeš tam, tak jsem teď začal hrát Guild Wars a zase jsem nikam nedošel, protože mám cestovatelský průjem. A teď tam popíšeš, kde jsi, a jo, tak jako... No. Musíš to prokládat těma vtipama, rozumíš, jako, že prostě třeba šli dva a prostřední. Jako, hraju Lže na Stories, šli dva a prostřední upad. Dohrál jsem King's Bounty a ani jednou to nespadlo. Že? Střelba do vlastních řad, tyjo. Zítra jsem na pracáku. Lukáši, co nám spadlo do chatu za dotazy? Pár jich tady máme. První od Filiose, jestli bude nějaká návštěva ve Warhorse, jestli se tam nechystáme něco zjistit. Nechceš nějaký mikrofon, Petře, na tohle? No. A tak Petr říká, až to bude možné, aktuální, tak určitě. Celouš, četli jste Game Industry 2 tu knihu, jak jsme o ní nedávno mluvili, a co vás případně zaujalo? Cože? Game Industry 2, jo, tu knížku. Ne. Já jsem to včera viděl na té indie výstavě, jak tam lidi tím listovali, ale neviděl jsem to. Čekaj, ty jsi to viděl, ale neviděl jsi to. Ne, jsem řekl, nelistoval jsem tím. Lidi tam listovali, ale já jsem tím nelistoval. Prostě ta kniha tam ležela přede mnou, já se do ní nepodíval. Člověk, kdo by dneska četl knihy. Říkal, že jsi v ní listoval. Ne, lidi v tom listovali. Nikdo další. Leký se nás ptá, co máme vystudováno. Ale školu podcastu s Karlem Grdou. Školu života. Já mám Gimpl a nestydím se za to. Já mám Gimpl, jenom prvák, takže základku. Střední odbornou školu elektrotechniku. Takže ty jsi takový ten... Co máš vystudovanýho? Ekonomku. Jakou? Ekonomku. Střední odbornou. Existuje jenom jedna, pár, že jo? Pár semestrů fejšky a tak. Elder, od doby, co Dan mluvil o onlineovkách jako o gamblingu, tak to vidím všude, o onlineovkách i o Skyrimu. Nevadí vám to, když hrajete onlineovky? Nebo nevidíte to taky? Vidím. Lukáši, když tam bude nějaká takováhle otázka, na kterou Karel může odpovědět, no. Zkusí jako přeformulovat tak, aby nemohl odpovědět ano, ne. Jo. Třeba proč to tak nevidíte, nebo no, bacha, to jak to, že to tak nevidíte. Já doufám, že to rozvede. Karel, co si o tom myslíš? Ano. Já doufám, že to rozvede i bez té formulace. Zvedne si mikrofon a poví. Nevnímáš, Karle? Ne, to taky jde odpovědět ano, nebo ne. Jak vnímáš problematiku onlinovek jako gamblerství, Karle? A zvedni si mikrofon, prosím tě. Nevnímám, já prostě o tomhle se mluví, co jsou počítačové hry, že jsou moc krvavý, násilný a že svádějí k tomu a tam tomu. Já nevím, to je jako prostě rychlá jízda v autě, jsi závislý na rychlý jízdě v autě, já nevím, prostě někdo čte knížky, někdo kouká na filmy, někdo se chodí vylejvat denně do hospody, že Petře, a jiný prostě hraje večer počítačové hry. Já si myslím, že to je prostě standardní způsob trávení volného času, a všeho s mírou. Prostě. Ale že ten systém, jako jestli tomu prostě nevychází vstříc z toho, jak jsou ty onlineovky stavěny. Mikrotransakce jsou zlé. Tak to jinými jsou. Slovy. Já si to nemyslím teda. Tohle... Karle, mikrofon nahoru. Jenom, že tohle to je prostě v pohodě, ale tohle už je hajlování s mikrofonem. Tak. SkyCZK, jak hodnotíme Steam, Origin, Uplay?
Tak Steam, to je prostě kapitola zavedena sama pro sebe. Ano, to přeskočíme, ne. Já si myslím, že prostě Steam je už nějakým způsobem zavedený, mně se na něm nelíbí cenová politika, přepočet z dolarů na eura. Tam se můžeme hádat o tom, jestli je to vina Steamu nebo vina publisherů, který tam ty hry dávají a tak dále. Ale Steam už prostě nějakým způsobem funguje, lidi si na něj zvykli. Ten Origin mi přijde jako hrozně násilný pokus prostě prosadit jiný systém a být jako strašně nezávislý na tom Steamu. Proč ten chlapec nemluvil častěji na podcastu? Karle. Tak jako Guild Wars jsem nehrál, tak co tady jsem si měl něco vycucat? Ne, já s tebou jako dost souhlasím, no, že... Jo, tady pro všechny diváky, Origin a Uplay používám ve chvíli, kdy jsem k tomu donucený. Bych rád řekl teď jednu věc. Vy vidíte moje tlustý tělo, vidíte tady zrzavýho člověka, ale teď jste třeba... Tady si ze mě protější pan Dobrovský dělá prdel z mýho břicha, ale teď jste třeba nevěděli, že si vyňoupal z nosu, vole, ohromnýho holuba, který ho odcvrknul, vole, na poster, vole, Dragon Age, vole, jo. Ale já jsem ten špatný. To je herní kritika, on kritizoval Dragon Age. To je herní kritika. No. Uplay, Origin nebo Steam, Karle? Nic. Vím, ale ne, jako, já nevím, co na tohle to říct. Jako. Hlavně jako na Originu mi přijde šílený, bo chápu, že je novej, ale jako updatey každý druhý den. Já pokaždý, když zapnu počítač, tak vidím prostě, že se chce aktualizovat. Takže... Jo, máš pravdu a já to používám jenom z donucení prostě Uplay a Origin, když jako už není zbytí, že jo, když na tom je nějaká hra, no, kterou recenzuju. Uplay a... na tom 1C-čko distribuje svoje hry digitálně a já to vůbec nemám nainstalovaný, takže já vůbec nevím, jak Uplay vypadá. Výborně, takže další hřebíček do rakve tvé kariéry. Ale Uplay mi přijde ještě relativně v pohodě, jo, jako... Byť taky to mám jenom z donucení, když jsou prostě hry, který přesto člověk recenzuje. Ne, přesto recenzuje. A s tím jsem si velmi navyknul podepisu v podstatě, co řekl tady Honza. Vy myslíte ubisoftňácký Uplay? No, jasně. Jo, tak bacha, tak 1C má Uplay s Y-onem na začátku. Co? Jo, to jste nevěděli. Myslíš, jako jako Y-play, jo? Y-play. Y-play. Tak my máme Uplay, jo, a Ubisoft takhle. Nějaký svoje Uplay, o tom já jsem vůbec nevěděl, jo, že takhle. Ubisoft má nějaký no, Uplay. No, má Uplay, když hraješ ubisoftácký hry, tak je dneska musíš hrát přes jejich Ubisoft Play. Naštěstí nehraju ubisoftácký hry. No, teď to říkám. Tady Blackhands. Jo, akorát, že prostě... Jo, čekejte na prostě... Games do 5 minut novinku, jako existuje Uplay, jo. Ale já bych nechtěl vidět 1C-čkový online shop, to ti ty hry faxujou, vole, nebo... Na disketách ještě, co myslíš, ty vole? Strojový kód, veď to zaznáš, když to posílají holubama, ty vole, občas nedolítnou. Pavle, posílání holubů už bych nechal jako na jindy, jo, tady, ale pro dnešek, ale chci říct, že Blackhands tady píše, že Uplay Ubisoftí teda prej poškozuje savey v cloud. Cloudu, což mě se teda nestalo, takže nemůžu říct. A no, hlavně Uplay je to svinstvo, jak otevřelo nějakou tu bránu do tvýho počítače, že jo, nedávno. Já jsem to chtěl zhrnout, jak se ptali Steam Origin Uplay, tak Steam mám furt, mám ho docela dost často puštěný. Origin odevřel... jsem odinstaloval okamžitě, jak jsem dorecenzoval, pardon, to je muzika. How? Chci říct, že s tím prostě mám, používám, Origin jsem odinstaloval okamžitě po té, co jsem dorecenzoval Battlefield, natáčel video recenzi a Uplay to samý, odinstaloval to okamžitě po té, co tak prostě... Tak jako jestli Uplay dělá bránu do tvýho počítače, tak Steam ji udělal včera do mý prdele, protože po nějakým ty vole mikro updateu mě zmizely savey z Torchlight 2 a já jsem myslel, že vyskočím z okna, což nejde, protože mám počítač ve sklepě. Jo. Tak zase by to nebylo, kdybys tam měl okno takový to sklepní na ulici, víš. Že by spadl zpátky. Ne, ale oni by řekl, hele, zase moře vyvrhlo velrybu. Jedeme dál. Hele, počkej, tady jsi to úplně nějaký. Jo, a poslední otázka je od JFK Playera. Jak může hrát, tě? Jak se redakce kouká na třetí Assassin's Creed a jestli má nějaký názor na nekonečný příběh hry? Tak Karel se těší, až vyjde SS debaty. Creed, že jo? Ty jsi to hrál, Pavle, věď? No, já jsem svoje dojmy z toho, nebo respektive takovou tu věc jsem sepsal na Gamesech. Překvapilo mě, jak mě vlastně jako série Assassin's Creed dost míjela v minulých letech, kromě toho prvního dílu. Takže tohle mě zase začalo jako hrozně bavit tím skákáním po lese.
to je opravdu hrozně dobrý, tyjo. To je hrozná zábava. Mě vadí jakoby to pozadí toho příběhu, mě to prostě celá ta série jde mimo mě, prostě. No, jako budíš, jo, ale opravdu, jak jsem si to neříkal u toho jako posledního a předposledního dílu, že bych si to zahrál, tak tady tohle to mělo v sobě něco, jako co mě hrozně motivovalo k tomu, abych si to třeba jako koupil a třeba no, to pár hodin zkoušel. Oni si to děsně podělali tou jedničkou, to bylo v podstatě technologický jo, demo, kde byly čtyři... A mně se kupodivu ta jednička hrozně líbila, teda, jako jo, já jsem... Assassin's Creed, oni si to podělali tou Ty vole, Karle, když mluví někdo jiný. To je prostě... Tak nemluvím. Tak. Takže Pavle, házím to zpátky tobě. Chytám a pro jistotu se přesuneme už přímo na soutěž. Minule jsme se vás ptali, na jaký mobil udělal Miloš Enderle svoji první aplikaci. Mohli jste vyhrát, tuším, že kolekci Devil May Cry. A odpověď byla, on teď ten člověk, který zná správnou odpověď, odešel najít další výhru. Odpověď byla, jestli dobře pamatuju, Nokia 7710. Byl to nějaký takový ten mobil, že jo, prostě jako z roku raz, dva. To byla Nokia 1910. ještě předtím, než skončilo Rakousko-Uhersko, jo? Takový ten, to jsem měl ten polní, že jak jsem se natočil. Vyhrál David Hořejší z Rumburka, takže Davide, gratulujeme ti a dostaneš to, co jsem říkal před chvílí, zná toho Devil May Cry kolekci. A nová soutěž, Petr už tady s tím trošku šermuje a já poprosím tady kolegu Grigara, aby řekl, o co se bude soutěžit. Já už to vidím, bude se soutěžit o Samorost 2 plus bonus obsahuje soundtrack a Machinarium plus bonus obsahuje soundtrack. A tady je krásný ten tagline, zachraňte svoji robopřítelkyni a rodné město. A Hry.cz píše, nebývala inteligentní a vtipná pohádka pro dospělé i jejich děti. Ty vole, tak to už tady můžete soutěžit volísky na metro, vole. To jsme měli nedávno. Na metro. Takže kdo ještě snad nemá tyhle dvě, tak je může mít, když odpoví Pavle na nějakou otázku. A soutěžní otázka zní, co vypadává na zabíjačce z prasat v lokalitě, kde žije Petr Poláček. Mojavistán. Mojavistán. Takže ještě jednou, co vypadává z prasat na zabíjačce tam, kde bydlí Petr Poláček. Říkal to tady, tuším, tady náš host Karel Drda. A ten z vás, kdo odpoví správně a samozřejmě tu odpověď pošle na e-mail podcast@games.cz, tak ještě jednou to řeknu, může vyhrát tady Machinarium a Samorost, takový jako kombíčko od Amanity. No a to by bylo pro tenhle podcast už úplně všechno, tak byl takový trošku speciální, byl to takový trošku jako podcast Fight Club speciál, díky tomu, že tady byl Karel Drda. Karle, čau. Čau. Že tady byl Honza Volejník. Ahoj. A že tady byl Petr. Který tady nebyl vlastně. Který tady vlastně nebyl, takže on tady s náma pořád je, pro ty z nás, kdo se nedíváte, ale posloucháte. A samozřejmě loučím se i já a ještě chvíli vydržte, protože nekončíme. A je tady Lukáš Grigar, který se s vámi rozloučí s 97. pravidlem klubu rváčů, které zní pro dobrý hůd zásadně na zabíjačku.